Takže čau tě, chci tě představit svůj resource balíček modovaný Minecraft, který se dneska vytvořil a ty si ho budeš moct naulož to v popisku, budeš mít odkaz stáhnout a pak si ho rozbalit. Je tady asi 250 modů, je tady možná toho víc, já vám to částečně ukážu tímhletím způsobem, jo. Pokud něco nepůjde, ale je tady strašně moc dungeonů. Tak, já to v rychlosti tak nějak proletím. Vždycky vám to pustím, ať to není moc extra dlouhý. Tak jo. Takže nebudete se rozhodně nudit. Různě vygenerovaný biom, třeba takovýhle, když máte clay. Nehorázný ledový biomy. Různě vysoký hory. Ledový vesnice. Něco jako houby, nevím zatím co dělají, jestli jsou přátelský, jak z Mária. Ale vypadá, že asi jo. Ty se nacházejí jak v ledních, zimních a jiných biomech. Různý druh obsidiánů a bran a jiných dimenzí. Můžete samozřejmě postavit mosty, střechy, je toho tady strašně moc. Tak a já vám ukážu, doufám, že jsem to postavil dobře. Jo. Jak se třeba vidět, jo. Další rostliny. Samozřejmě můžou být nebezpečný a nemusí být nebezpečný. Různý klany, mystický zvířata, jo, a tak dále. Já nevím, jak se jim nadává, ale doufám, že to pochopíte. A to, co se vám neřekl a neukázal, neznamená, že tady nemusí být. Já vám ještě v rychlosti zkusím projet. Neprojedu, je toho tady strašně moc. Jo. Tak, a teda i autocraftingy. Různý redstone věci přidaný. Dalšího. Můžete samozřejmě pěstovat různý moby. A dokonce můžete snad i vyrobit toho bronzového golema. Plus další úrejčka a tak dále a tak dále. Takže jo, to by bylo z tohoto videa krátkého všechno. Moc krát vám děkuji, že jste se podívali a že jste pochopili samozřejmě, že vám všechno nemůžu vysvětlit. A taky vám některé věci nechci prozrazovat, je toho tady strašně moc, co se tady v tomhle modpacku pak dá dělat, pokud si ho stáhnete svůj, to ještě jednou říkám. Takže čales, když tak přijďte na stream.